jsem Maki a vítám se další Roblox tady s Vendou. Šuu, já se tady držím za ruku s Wednesday. Okay. Dneska tady máme Wednesday, oby kdo to neviděl, tak se na to koukněte, je to dobrý seriál. Já to teďka siždím po třetí, protože se doma nudím. A já to furt neviděl. Čekám na další pokračování svého seriálu, takže to jenom vyplňuju, taková vyplňovací. No. Mám to do tématiky teda Wednesday, což je černobílý oby, očividně. Takový jednoduchý, ale strašně roztomilý. Máme tady i naší věc. Ani nevím, vždycky to byla věc. Já nevím. Hlavně vyhni se tý ruce tady, jo? Jo. Naše věc, která je strašně cool a nechápu, jak se s ním může někdo dorozumět. Fuj. Pavouka. Škoda, že tam ještě nemá kříž tady na té prdelce, aby to byla černá vdova. Pěkně nechutný je to. Pěkně nechutný. Tohle obě je teda brutálně dlouhý. Máme teprve 5,4% a jo, tady se nesmíš dotknout tohohle toho. Jasně. Takže až jako teoreticky, když potom dneska někam dojdem, tak teoreticky pokud by lidi chtěli pokračování, tak si samozřejmě oni to musí napsat, takže napište když tak v komentáři, že jo? Přesně tak. Pokud se vám to bude líbit, tak to napište do komentářů a dejte like. Ježiš, pozor tady. Bacha, co bacha, tráva. Ono se to mění, pozor, ne. Dobrý. To se pavouk. Tady vlastně si zatím musíme dávat pozor na, už i na bílou. A jinak co jsou vlastně ty týpci s těma, jak tady po tobě stříjí těma laserama, nebo co to je? A to je, ježišmarak se jmenuje, teďka tam o něm mluvej. Týpek, který vlastně vyhnal, ne že jejich rod, to ne, ale vlastně ty lidi, kteří byli jiní, respektive kouzelníci, mágové, cokoliv, jakože vědmi, upíři a vlkodlaci, tak je vyhnal vlastně z jejich půdy. Aha. A je, tam na to nesmíte šáhnout, šlápnout. A vlastně on má jako vstát z mrtvých opět a ona Wednesday je s ním vlastně bude bojovat, řekněme tak. Jo, takhle, což na to, co to před náma, to je cool, jak to vypadá. Ono to je hustý. Já je škoda, že potom musíš skákat, ale ne, že jenom projdeš tím. No, kdyby si tím procházela, tak si myslím, že by to bylo hezčí. Rozhodně by to bylo hezčí. A tady máme krychličky. Jasně. Ty se nehejbou, dobrý, škoda. Klouzačka, sice jsem si asi otřela ksicht, ale to nevadí. Já taky. Bum. Řekla bych, že to bude velice lehké oby, že se to asi ani moc nebude jako stěžovat, nebo něco takového bych asi řekla, takže to bude jednoduchý. Já bych řekl, že to je obíčko takový to na ten chill. Pohodička. Asi pravděpodobně ano. Nikam nespěcháme, můžeš u toho hrát perníky, že jo? Ne, to určitě ne, Vendo. Já to dělám. Dobře, já to dělat nebudu, protože mám obě dvě. Co je? Jsi se propadla? Jo. Kdyby jsi šel po tom bílém nahoře, tak se propadneš. Aha, já šel prostředkem, no, takže proto jsem se nepropadl. No, já právě v rámci možnosti taky, ale nahoře prostě je. Já jsem si řekl, ne. Ono se to točí. Aha, dávej si bacha, dobrý. A schody. Vyber správný schodiště, nebo já nevím. Ne, podle mě prostě schodiště. Ono to mizí, ale. Který mizí, tak tady přejdu na druhou stranu. Ty to tý holce zničíš. A jo, sorry. Chudák. Nenapadlo. Ty jsi na ní ošklivá. Ale ne, náhodou to vypadalo epicky, jak jsem to jako je přešla. Jo, to je kůzlo to. Takže za to já nemohu. Jasně, ty za to nemůžeš, jo. Přesně, nikdy za to nemůžu, teda občas. Spíš hodně často, ale to je dobře. Ono to padá, pozor! Fakt? Jo, on to zmenšuje a pokud na to šlápneš, tak si to zmenšovalo a spadlo to pak. Ty škoda, že jsem to neviděla. Dobrý. Tohle je takový zajímavý tvar, tyjo. Fakt jsou strašně zajímavý tvary, no. Vidíte to aspoň, že prostě i když použijete jenom dvě barvy na celý obíčko, jak to vypadá strašně hezky. Jo, to je pravda. Někdy nemusíte používat až moc přeplácený barvy, nebo barevný, ale černobílá verze stačí a vypadá to mega hezky a decentně. Okay, takže teďka se jenom toho prostě nedotknout. Asi očividně, jo? Nedotkni se stěny. Sloupu spíš než stěny. Dobře. Ne, ono to zmizelo! Vy jste mi to sebrali. Tohle to mizící se mi hodně líbí. Jo, abych já to potom nedával, viď?
Aha, jinak respektive si myslím, jako že tady moc stage není, je to tak do stovky, možná ne, do stovky, míň jak stovka podle mě bude. Hele, spíš řekl bych, že přímo stovka to bude, protože teď máme, ne, tak ne, fakt, že možná mít, možná tak 75, viď? No, no, možná jo, počkej, to se teďka dozvíme, až bude mít 50%. 37, takže pravděpodobně 42 jich to bude, to je 72. Cože, já po 42, cože, jak se to přišla? 72, kecám. Já bych řekl nějaký 75, no, cca. Uvidíme. Ne, 74. Nevím už ani počítat. O což to bude těch 75? Ale to by nedávalo... No prostě 3/4. No, jako po 20... Ty mohlo tak... Jako co... Co je? Já tohle nepřeskočím. Jak jako, že ne? Cípnu, já jsem vždycky cípla. Ježiši, ne. Už, jak člověk začíná umírat, už bych něco rozto, rozbila. Ne, prostě naučila jsem se dostávat rage úplně z kravin. Fakt jako z kravin. Ale já za to nemůžu, to může za to Roblox. Měla bych si dát pauzu od Robloxu. Co vy na to? Cože? To vidím to normálně. Detoxikační týden, nebo něco takového. Však to teoreticky budeš mít už teďko, když to tak blbě řeknu. Ale jako jo, ale tak dobře, tak další dobu. Týden je málo. Víte co, jakože... Prostě nevím, já jsem... Nikdy jsem se nerozčilovala. A díky tomuhle tomu se rozčiluju prostě strašně rychle. Jenže ona nejhorší, když takhle, jako ty to nebudeš točit, tak si to pak budeš hrát, když budeš hrát třeba Tower Defense. Ale u Tower Defenseu se nemůžeš rozčilovat. Můžeš někdy. Dobře, že ti někdo vzal místo, kam jsi chtěl dát svoji postavičku, nebo že jsi to nedal, budíš, ale ne kvůli tomu, že vždycky někde chcípneš. No to ne, no. A myslíte, že to dáme celý? Já nevím, jako asi bych možná i typoval, že i jo. Možná jo, i je. Bože, už jsme na posledním patru, no. Už? No, dobrá, tak to dáme celým. Se právě podívej, že tam vidíš. Tady by se ani jako nevyplatilo to dávat na více partů třeba nebo tak. To asi ne, no. Teďko jak na to koukám, tak taky jsem toho názoru. Jo, tak z tohle toho možná vám bude blbě. I jestě, no. Už to vidím taky čo, no. Neřvi bože, moje uši. Au. Já chtěl. To bylo velmi nepříjemné. Ale vypadá to mega hezky, moc hezky. No tak podle mě je blbě. Ale mě ne. Moc hezký. Ty, tam je dokonce i nějaká hvězdice. Co si jako máte vybrat? Co si máš vybírat? Vyber si Wednesday. Vždycky, viď? Ne. Vyber správnou Wednesday, když to tak blbě řeknu. Vyber... Měla by tam být Enid. Měla by tam být Enid. Po ní by šel Marek. A Enid je dobrá. Mně se líbí spíš ta dabérka, kdo ji daboval jako u nás, jako v češtině, tak jako klobouk dolů, to fakt udělala mega dobře. A mě, když se rozčiluje, to je mega dobrý. Takový to, já, který vlastně reálně neví, co tam se dělo, protože jsem to neviděl. Ježišmane, tak se na to koupí a necpí mi to pod ksicht, vlastně všem. Bože. Rip Viktor, tady napsáno, dobře. Rip Suzy. To jsou nějaký postavy z toho? Jak já to mám vědět? Ještě tak to neskoumám, prosím tě. Dobře. Teda respektive věc? Proč se teda věc? Do... Jako pak. Tak ty jsi... To bylo těsně, to je svůj. Dobrý. A tohle už jsme tady měli. Se tohle je takový víc obsáhlejší tím, že můžete umřít. Jo, a tady jsou lasery, jo, jo. Tak díky bohu, že jsem to stihla včas. Já jsem to šel celý, ty jenom jdeš po pavučině, hele. Je, tak to vypadá cool, tam vlastně moc pavouci... Dobře, vidím, můžete i proskočit. Pavouci nejsou ukázaný, pokud se nemýlim, myslím si, že ne zrovna. Ale třeba do další série tam budou. Ještě, jak mám doskočit tam do toho, kurňa. Tak, dobrý, jsem tam. Dobrý. Tak tohle je epický, jakože jak musíš najít správnou, ne že správnou, ale musíš to správně načasovat. Jo, to je úplně na pěst, no. Cool. Dobrý, mám to dál a teďka můžu jít po jakýkoliv, dobře, ne, prej. Nemůžeš? Opět jenom bílá. Teď jsem čekala, že se to mění. Dobrý, teďka jsem to prostě nezvládla jednoduše, nezvládla jsem to. Ježiš, tady mám nějaký akvárko s piraňama, To je hned na začátku, no.
To vím, to jsem viděl. Trochu. To jsi viděl, no vidíš, aspoň něco. Takže nespadni do vody. To je jak Wipeout. Jo, jo, tohle to jo zrovna. Je, to je taková škoda, že už to nedávají. Chybí nám poslední 10% tohletoho obyt, jo. Ne, že ne, bylo to v rámci možnosti jako rychlý, jednoduchý. Sice jo, naštvala jsem se, ale není to až, nebylo to až tak úplně extrémní. A dokonce tady máme i lavu tady. Trošku se tady to odmění, ten styl mi přijde. Teda se ke konci už týpek nebo týpka nevěděli moc. A do řiti. Nevěděli, jak si to dělat, no. No jako, ježíš, vážně tam skočíš takovou dálku od toho. A pokud se nemýlím, tak tady máme velkou Wednesday. Jo. A s nákrčníkem. Jdeme do její vlastně tlamy. Jdeme do její tlamy, jo. Bude mít nákrčník na sobě, nemá, škoda. Typu, že jsi mi tam zničil schody. Já tobě? Ne, to bych si nedovolil. A, ok, takže v pak jdeme do pní někam tam, do pusy. Yay! 74, říkala jsem, že bude mít 74, měli jsme se, oh, ona je i obi init, tak to si dáme příště. Ježišmarja. Já to se těším mnohem víc. Ne, že nemám ráda, prostě asi radši Enid, jo. Sice se mi líbí humor ve Wednesday, ale Enid prostě moje holka. Takže tak doufám, že se vám to líbilo, příští díl bude ještě lepší. My se uvidíme v dalšího pokračování u Enid a mějte se krásně a čus. Čus.